Dobrý den, mé jméno je Petr Kolář a zabývám se tradiční čínskou medicínou 6 let. Chtěl bych vám představit výhody, nevýhody a přednosti jejího celostního přístupu k člověku. Velkou výhodou je, že ke každému přistupuje individuálně. Díky důkladné diagnostice z pulzu, jazyka, očních duhovek a dalších příznaků se stanoví orgán nebo energetická dráha v nerovnováze. Bere se potaz věk, kondice, medikace, životní styl, ale i psychické rozpoložení a jednotlivé konkrétní problémy. Tradiční čínská medicína se dívá na to, kde ta rovnováha v těle chybí a hledá cesty, jak ji vrátit. Používá k tomu akupunkturu, byliny, masáže, ale taky jednoduché rady o stravě nebo životním stylu. Představte si svoje tělo jako zahradu. Když má správnou půdu, dost vody, světla a klidu, všechno v ní roste, kvete a je v rovnováze. Když ale zahradu zaplaví bouřka, nebo když dlouho neprší, některé rostliny chřadnou a jiné se přemnoží. A přesně tak se chová i naše tělo. Reaguje na to, co jíme, jak spíme, co prožíváme a v jakém prostředí žijeme. Díky reflexním masážím můžeme zacílit na konkrétní místa. Díky baňkování prohřát, uvolnit a posílit různé části těla. A díky celostním masážím tujna se zaměřit na problematickou oblast a harmonizovat ji. Každý by dnes měl vzít zodpovědnost za své zdraví do svých rukou. Své problémy řešit co nejdříve, ať s terapeutem či doktorem, a preventivně se o sebe starat. Tujna masáže jsou vhodné v jakémkoliv věku, nikoliv však při akutních infekcích, při onkologických nemocech, u zlomenin a krvácivých stavů. Vhodné jsou při problémech pohybového aparátu, na nedohojné poúrazové stavy, při otocích, nadměrné únavě a mnoho dalšího. Více na mých webových stránkách. Děkuji za pozornost a budu se na vás těšit v Centru zdraví Abelie v Táboře.